Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa. Tohle video se bude týkat ohledně nejdu a smoků na mapě Strike. Rozhodl jsem se udělat takové sestřelené video všech fragů a smoků na mapě Strike. A budu to jen tak trochu komentovat na to, co jsem tu předem teď to jenom dokumentoval. Vám tady vidíte antiraž z Bčka, tady vidíte třeba nejde zamykáč. Jo, vidíte takhle. Přesně zamykáč. Teď následně budu ukazovat nade směrem k palmám, neboli více vpravo na popelky. Víte tady na popelky, ještě jeden můžete trochu více protáhnout dál až na palmy, to možná doskočí. No a ještě jeden bych vám ukázal a ten je více doprava na, přímo na ty popelky prostě, jo. Další, co vám budu ukazovat, je takový bug, že když tady takhle skočíte, tak prostě vás to udrží. A musíte vyskočit z té jedné strany, které jste teď viděli. A prostě normálně se držíte a vidíte to. Teď můžete vidět další antiraž na A, pokud vám nedopletne A, jste v takových pozicích, jak jste viděli předchozí, tak jste mohli dát takový raž. Tady je nejedná, no, na co, no, na palmy, z Bčka jakoby, na palmy takhle vidíte dva způsoby házení víc vpravo. Tady vidíte antiraž, když běžíte za atak na Bčko, tak tady máte antiraž, aby vám tam nikdo neletěl. Tady máte antiplant, když jste někde v okolí kytkách, tak tady ten nejde přímo na plant, ještě jednou se ukážeme. Jo, je přímo na plant. Je to je fakt dobrý nade, tady tenhle ten hodně používám. Tady vidíte antiraž na B, pokud se za defense, pokud vám tady tu má běží, tak nepřeběhnou. Vidíte ještě jednou tady antiraž na B, je to fakt dobrý nade. Ještě se ukážeme jeden, který až za kytky, jakoby, jestli se odrazím od toho. Ale je docela účinný, sice nepovede vždycky, ale možná jo. Tady je antiraž standardní za defense, antiraž proti, aby nemohli do sochy, jo. Tady ještě se to může dát více zprava, ten samý antiraž. A je to zase přímo na auto, které ještě vybuchne.